Dobrý večer. Dobrý večer. Přátelé, všimli jste si takového zajímavého jevu, jak vždycky před Vánocemi a před Silvestrem najednou všichni jsou na sebe tak nějak milí a hodní a pozorní. Já jsem nedávno byl na takové akci, je to taková akce, která se vždycky dělá před Vánocemi a tam se potkají všichni, kdo za ten rok účinkovali na televizní obrazovce, herci, zpěváci, politici, sportovci, komici. A já jsem na tu akci dorazil asi s hodinovým zpožděním a vyšlo na mě jedno jediné místo u stolu vedle Klause, Zemana, Paroubka a Zdeňka Srstky. A teď se tam řešily zajímavé problémy a situace, ale jediný, kdo byl v pohodě, přátelé, tak byl Zdeněk Srstka, protože ten nedávno zažil úžasnou historku v Praze. Čapele! Jdu vám takhle jednou po Praze a na rohu Perlovky stála krásná čubička. Měla hrozně hezký očička. Byla strašně milá, přítulná. Kroutila tam ocáskem někomu. Paroubek, jak to slyšel, tak povídá: tak podívejte se, pánové, já musím říct, že situace u mě už je jiná. Mně osobně se tohle to nestává, protože jsem šťastně ženatý. To já spíš řeším jiný problém. Já bych potřeboval poradit, jak mám své milé vyznávat lásku. Na to já jsem hned zareagoval, ať použije takovou tu známou repliku Oldřicha Nového. Zuzanko, vaše oči jsou jako dítě, když uvidí ohníček, je vám to známo. Neříkejte nic, zavřete oči, odcházím. Děkuji vám. Tak podívej se, já ti musím říct, že situace už je jiná. Že tvoje oči jsou jako dítě, když uvidí ohníček. Doufám, že je ti to známo, jestli ne, tak zavři oči, odcházím. Ale pozor, teď to přijde. Zajímavý dialog spolu vedli Václav Klaus a Miloš Zeman. Miloši, prosím tě, jak je možné, že každá tvoje prognóza v každém případě vždycky 100%, ale opravdu 100% vyšla? Podívej se, Václave, za všechno. Za všechno může tenhle ten můj malý hrnek, jo? Já totiž umím číst z kávové sedliny pro německy mluvící publikum z logru. No, Miloši, to by mě opravdu, ale opravdu velmi zajímalo. Prosím tě, jaká bude situace po prezidentských volbách? Počkej, podívám se, jo? Po prezidentských volbách bude nejoblíbenější písnička Prší, prší, jen se leje, Paroubek se z hradu směje a ty, Vašku, na dvorku startuješ si motorku, jo? Nevím, Miloši, jestli to, či ono nebylo trošku silné kafe. Ale nechme prezidentské volby prezidentskýma volbama. Já mám spíš jiný problém. Finanční problém. Nevím, kam dávat svoje peníze. Podívej se, přivezu domů výplatu, dávám ji do skříně, skříně je plná peněz.
dávám ji do peziňáku. No, peziňák je taky plný peněz. Chci ji zarovnat pod postel. Pod postel jsem zarovnal tu poslední výplatu. Miloši, poraď, jak to dělají v rodinách, kde vydělávají oba dva. Tak to ti můžu odpovědět. I bez kávové sedliny pro německy mluvící publikum z logru. A pokud přemýšlíš, kam schovat své peníze, odpověď nalezneš na webové adrese www.jiryčunek.cz. Tak teď jste měli, přátelé, možnost vidět, co dělají slavní, když nejsou zrovna na televizní obrazovce. Ale za chvilku se podíváte na jednoho neznámého, který teprve putuje na televizní konkurs. Hezký večer.